Dobrý den, vítají vás zprávičky z Masaryčky. Rádi bychom vás informovali o aktuálním dění v naší škole. Vzhledem k blížícímu se konci školního roku 2019-2020 skončí distanční výuka pro žáky 2. stupně základní školy dne 9.6.2020. Z rozhodnutí paní ředitelky nebude v naší škole probíhat klasická výuka. Žáci se do školy dostaví hlavně za účelem socializačních aktivit, vyzvednutí školních potřeb nebo jiných svých věcí, které z důvodu zákazu osobní přítomnosti žáků zůstaly ve škole, odevzdání a převzetí učebnic, učebních pomůcek a školních potřeb. Třídní učitelé všem rodičům a žákům 2. stupně již předali veškeré informace o organizaci aktivit ve škole od 8. do 26. 6.2020, včetně řazení žáků do skupin. S 6. ročníky se uvidíme každé pondělí 8., 15. a 22. 6.2020. Se 7. ročníky v úterý 9., 16. a 23. 6.2020. Pro osmáky jsou naplánované čtvrtky 11., 18. a 25. 6.2020. A z deváťáky středy 10., 17. a 24. 6.2020. V celé škole budou po celou dobu dodržena veškerá hygienická opatření. Budeme se těšit na další díl. Na viděnou přejí zprávičky z Masaryčky.